No, co nám to tady přišlo za balíček? To není AliExpress. To není AliExpress. To bude práce. Takže já to jdu rozbalit. Já to jdu tady rozbalit nějak šetrně, abych mohl použít tu krabici zpětně. Tak, ještě na druhé straně to tady povolíme. Tak, to by bylo. To by bylo, aby nebylo. No a dívejte se na to, noviny mi došly. Budu číst noviny. Budu si tady předčítat letáky Planeo Elektro. Planeo Elektro. A co to tady máme? Co to tu nám máme? Tady to vyndáme, ten konektor. A to tady máme Samurai. Takže prezident, emperor, samuraj. Tak nějakého samuraja tu máme. Pak tady máme napájecí kabel. Jo, pak spousty novin. Tam je druhý napájecí kabel, vidím, který vede do druhé radiostanice. A druhá radiostanice je prezident George. Georgíku. Bude zapeklité, no. Takže staničky si teda vybalím. Tohle si teda někam odložím. Jo. A mrkneme se na to. No, tak se podívejme mimo na něho. Takže tady jsou mikrofony. Tohle asi potřebovat úplně nebudu na tom mikrofonu. A podíváme se na tady ten první kousek. Takže zkusíme to zapnout pro začátek. Jestli a zdali pak nám to funguje. A uvidíme. Takže první, než tam přivedeme napětí, tak si tam dáme samozřejmě měřák a zatěžovací odpor. Jo, takzvaný bezindukční odpor. Takže takhle. Uvidíme, kolik to bude mít vatu. Když to bude mít hodně vatu, tak použijeme větší zatěžovací odpor a větší měřák. Jo, ale pro ty CB stanice používám tenhle malej. A tenhle malej odpor do 30-40 W na změření to stačí bohatě. Takže tady máme napájecí kabel. Tak nám stačí kousek toho napájecího kabelu. Takže černý předpokládá minus, červený předpokládáme plus. Takže snad tomu tak je. Tady je když tak pojistka elektronická, takže by nám to vyhodilo. Každopádně my si to ověříme. Tak. Takže takhle. Jo. A já už nepamatuju, jak se to pouštělo. Tady se objeví kóde na displeji. A já už nemám vůbec páru, jak se to pouštělo. Jo, teď jsem zmačkal power a je tam jednička. Jo, takže dvojka, trojka, čtvrka a nic. Takže my potřebujeme vidět, jak se to pouští každopádně. Takže já si musím zjistit, jak se to pouští. Já už si to nepamatuju. Tady tu staničku jsem kdysi v pravěku měl. Vím, že to má echo a že je to pěkně udělané ve vnitřku. A takový krásný esmetle to mělo, takové čárečky na stojato. Takže uvidíme. Já si jdu podívat teda, jak se to pouští vlastně. No, takže pouštět by se to mělo tímhle tlačítkem. 2, 3, 4 a zpětně power. No, takže to nám jde. Tady jsme si dali co? Čtverku, klasika. Takže tady si dáme čtverku. Čtverku. Jo, tady vidím AM, takže FM. A budík tam máme. Jo, halo, 1. A nejde modulace. Halo, výkon jde. Výkon nám tam jde. Halo. Výkon máme stáhlý, máme. Halo. Tak nevím, jestli je to v mikrofonu. No. Modulace nejde. Každopádně zkusíme ten výkon. Výkon si tam dáme a zkusíme změřit ten výkon. No, výkonu je tam dost, 30 W. Takže výkon si můžeme stáhnout s klidem.
Jo, na frekvenci asi taky budeme, když mi to tady ukazuje. Jo, 1, 2, 1, 1, 1. No dáme to na čítač, jo. Modulaci žádnou neslyším, ale to by šlo slyšet, tady toho bokem. Není tam stáhlá modulace. SVR, kal, mikrofon. Jo, to je dvojitý, tak toto je co? To je asi RF gain, ten je na doraz, mikrofon taky na doraz. 1, 1, 1. No nic, neslyším se. Takže modulace mě nejde. No uvidíme, no. Modulace zatím nejde. Takže já myslím, že to mám všechno správně. FM, modulace je tady. A zatím se neslyším. No, tak uvidíme. Čím pak to může být. Dáme to na čítač. No, takže máme to na čítači. A já to... A, teď se slyším. Pozor. A, jo, už jsem na to přišel. Takže, já když ten mikrofon zmačknu, tak v určité fázi... Teď. Jo. Teď jde krásně. Teď ne. Teď jde modulace a když to domáčknu, tak už nejde. Jo, takže tam bude špatný ten izostat. Jo, ten vyměníme, jo. Takže já to nějak fajnovo zkusím zmáčknout. Už mě šla modulace, teď 1, 2, 1, 1, 1, 2. Jo, teď slyšíte, že ta modulace z té druhé stanice jde. Zkusíme to echo. Já to zkusím tam zapnout. Jo, 1, 1, to je hrozné, to je robotické úplně. Tak to vypnem. Takže echo jsem vypl a je tam 27,005, což je dobré. Jo, tady to vidíte, jo, takže frekvence je dobrá. Teďka, když to držím, domáčknu to. No, když to domáčknu, tak to nemoduluje, jo, takže je tam vachl jenom na tom mikrofonku, takže to spravíme na mikrofonku vachl. Takže tady nám to ukazuje, že je to v řádku, že je to 27,005. No, tak se na to mrkneme ještě, uvidíme, co dál. Každopádně, když to domáčknu, tak už to nemoduluje, když to domáčknu. Jo, takže chce to spravit ten izostat. Ve vnitřku bude takový, hned se na to podíváme. Ve vnitřku bude takový čurament, takový izostat s takovým plastovým černým vnitřkem, špičatým, bez tak. A ten bude špatný, jo, takže ten to bude chtět spravit. A nebo tam hodat druhý. Jo, on se dá rozebrat a vyčistit, anebo dát druhý. Jo, takže měl by tam být dynamický mikrofon, originální, jestli je tam teda, jestli v tom někdo nebyl. A měl by tam být jenom ten izostat. Tady by žádná elektronika v tomto neměla být, to je starší stanička a tam býval jenom dynamický mikrofon a izostat. No a je to tak. Jo, takže vidíme, že tam je ten izostat, tak jak jsem říkal, s tím plastovým čuramentem. Toto většinu odchodí, jo, je to nějaké masné tady, a dynamický mikrofon, takže pro začátek to jenom promažeme a párkrát to promáčkneme, jo, a uvidíme, co to bude dělat, jo, takže. Uvidíme, jestli to zabere, tak je to jenom špinavé a chce to vyčistit, ten izostat, on jde celý rozebrat, vyčistit a složit, jo, a nebo ho budeme muset vyměnit, ale to až kdyby zlobil, jo, takže až kdyby nám zlobil, zlobílek jeden, no, tak až kdyby zlobil, zatím nezlobí, takže frekvenci máme, výkon máme, změříme si klidové proudy na koncových tranzistorech, a uvidíme, no, co dál. Tam bude ještě potřeba udělat nějaký zásah do toho módu toho rozšíření. Tam nějak si pán stěžoval, že tam je nějaký problém, tak tam bude zřejmě nějaký kondenzátor s nízkou kapacitou, nebo jestli je tam záložní baterie. 1, 2, 1, jo, 1, 2, 1, 1, 2, 1, 1, 2, 1, 1, 2, 1, 1, 2, 1, 1, 2, 1, 1, no. Takže to zabralo to, funguje to, jo, zabralo to, funguje to, jo, frekvenci si to drží, 1, 2, 1, 1, 2, 1, 1, 2, 1,
Dobré, dobré, dobré. A mám to domáčknuté. Mám to domáčknuté úplně na doraz. Jo. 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 No, takže z pěti pokusů pětkrát to funguje. Takže bych to asi neměnil. To chtělo promazat. To se vyčistí teďka a bude to all right. Dobrá, takže tím bych to považoval jakoby za zatím uzavřené, co se týče mikrofonu. A teď by sem šel nastavit ty klidové proudy, jo? Takže já si tady dám kameru. Kameros, unos, kameros. Nachystám si unos šrubovákos, nevodivos. Takže dám si tady ty keramické šroubováky, vyndám si to vlastně z toho čítače, dám si to naspět, abych to měl přes budíček. A zatěžovací odpor samozřejmě tam vrátíme, tak aby to bylo všecko v OK, jak říká Murphy. A až to bude v OK, tak to rozděláme a seřídíme. Jo, takže já si to tady odložím a jdu si vzít ty šrubováky. No, takže na toto si rožneme, samozřejmě. No a jdeme to rozpitvat. Jdeme to rozpitvat a nastavit ty klidáčky, ať máme klid. Jo, anebo zkontrolovat, jestli to bude jakoby dobře nastavené, protože frekvence sedí, tak pokud do toho nebyly dělané nějaké neodborné zásahy, tak by to mohlo sedět a my bychom to mohli jenom přeměřit samozřejmě, což by bylo úplně ideální. Jo? Takže za ideálních podmínek to budeme jenom přeměřovat, jo? Což by bylo žádoucí taky. Jakoby, jo? Takže uvidíme. Každopádně gumičky, výborně, takže už to jdu skládat teda do krabičky, ať v tom mám pořádek, tady jsou taky gumičky, jo, no, takže si to zhodíme, ty kryty, jo, což by nemělo trvat, vezmu si na to pomocníčka. Tak, ještě tady sešoupneme tu druhou stranu. Takže mělo by to být. Mělo by to být, tak většinou do té stanice se leze odtamtud, kde je reproduktor, jo, protože tam bývá víc místa, tak se mrkneme. No a je to správný vles, jak jsme tam do toho vlezli. Tak dobrá. Takže, terasky, hej, přeměříme si první jakoby ty klidové proudy, jo, jak budeme moci. Takže já se podívám, jestli je tady možnost CV, když tak dáme SSB modulaci, což není. Takže dáme tam asi SSB a tam by nám to mělo ukázat nějaké ty miliampéry tady na té měřící plošce. Je to tady dost narachtané na sobě, ale mělo by nám to tady je vlastně zase ten propoj, který se samozřejmě vyndá, jo. A bude se to tam měřit. Jo, takže my si ho budeme muset vyndat. My si ho vyndáme takhle. Jo, to je normálně propoj, jo, který se vyndá pro účely měření samozřejmě. Pro účely měření. Vezmeme si měřák pro účely měření. Měřák pro měření. A my budeme potřebovat jaký měřáček? My budeme potřebovat rozsah 170 mA, no, tak snad nám to bude měřit. Tak malinkatý proud, jo, ten nejnižší je tam 170 mA. No a my budeme doufat, že to změříme, jo. To udělám takhle, jo, takhle by to stačilo. Jo, a já musím měřit samozřejmě zde. Jo, zde.
Takže já seznu mikrofon. Jo. Nemělo by to odebírat žádný veliký proud, když to zaklíču. A tady by mělo být 330. Jo, je tam 360, jo. Já si tady zeslabím to rádio. Ještě jedenkrát, 330 by mělo být tady, jo. Takže je tam 350, je tam malinko víc. Potom změříme ten vstup, ten budící by měl mít 85 mA, jo, což je vlastně jednička, dvojka, takže tady, jo, 85, je tam 160, a ten první, ne, to je těch 170, jo, to je těch 170. Jo, takže první se tam dá 85, dotáhne se to na 170 a pak se v tom druhém měřicím bodu to dotáhne na 330, no. Takže jo, tak by to mělo být. Takže já to si řídím samozřejmě, jo, takže ukážeme si tu tabulku ještě. Jo, tady máte samozřejmě tabulku a postup jakoby měření, jo, toho klidového proudu, jo. Takže ano, dáte tam LSB, 19. kanál a postupujete podle toho, jo, návodu. Takže já jdu na to. Takže jsem si to tam přihákl na háčky, jo. Ty háčky jsou dobré, ty tam drží a krásně. A VR203 máme tady, trimmer, kterým bychom měli nastavit zde 330 mA. Jo, zdali pak, když se nemýlíme. Takže máme tam počáteční hodnotu nějakých 350. Takže dáme šrubováček a opatrně zkusíme na některou ze stran, jo? Takže to je špatná, takže na opačnou. Dáme tam hodnotu co nejblíž 330, jo? Takže já se budu snažit to tam nějak trefit. Jo, takže vidíme, 330. Dobrá, teď si přehodíme měřící body na TP202 a 201, jo? A budeme nastavovat BR201. Takže já si to přehodím. To znamená, že stačí přehodit, si myslím, tady ten jeden, jo, který si přehodím sem. Jo? A 201 je kde? 202, 201 je tady ten trimmer. Jo? Vy ho tam asi nevidíte. Já bych vám to rád přiblížil, ale to si potom, když tak najdete. Jo, ten trimmer se schovává tady zatím. Vidíte ho? Tamhle? Je tam vidět, jo, teď. Takže já to zase oddálím, aby jsme si zase udělali tady záběr, jak my budeme postupovat. Jo, a my budeme nastavovat teďka VR201. Jo, a budeme ho nastavovat na 85 mA, jestli jsem to pochopil. Takže zaklíčuju. A tady by mělo být 85, jo, takže to dáme na 85, tak jak máme počáteční hodnota je 170, jo, ale má tady být 85, takže my to dáme na 85, tak jak nám říká návod, jo, takže 85, jo, tam ani dat nejde, jo, je tam nejmenší hodnota 95, 94. Jo, a pak už to spadne. Jo, a na měřícím bodu step 2, krok 2, opakujte znova. Jak je to tady sem? Step 2, adjustment 170 VR202. 170 VR202. VR202 je zde. Jo, takže je tam nějakých 93. Jo, a tady vlastně to jde dát do té nuly. To znamená, my bychom měli teďka tam dát těch 170. Jo, si myslím. Takže zkusíme tam dát těch 170, což by mělo být někde tady. Je to takové dost ošemetné. Vždycky, když tím šrubovákem otočím, tak se to krapet vrátí. Ta hodnota.
Takže já potřebuji 170, co nejpřesnější. Jo, takže a to by skoro mohlo být 170, jo? Takže teďka by to mělo být cajk, jo? Teď by to mělo být seřízený, tak jak to má být. Jo, to znamená, ty klidové proudy by měly být teďka v pořádku. Jo, takže myslím si, že teď by to mělo být all right. Jo, a nemělo by to spletrovat a nic dělat. Takže my si to teďka odpojíme, to znamená, vypnu si zdroj, dám si tam ten propoj. Kde ho máme? Tady. Tady máme propoj, vrátíme si propoj. Zapneme si rádio. No a rádio si zkontrolujeme. Jo, takže rádio si zkontrolujeme a vidíme, že výkon nám to krásně. Já vám to tady někde dám, ať to vidíte v záběru. Nevím, vidíte to tam, vidíte, jo? Takže výkon. Já tam přidám teda na výkonu, jo? Že výkon krásně tam leze. Až na těch 30 W, ale my nepotřebujeme takový výkon. Dáme si tam čtvrtý kanál. Špatně na to vidím. Čtvrtý, tady, jo? Takže čtverku. Zesilím si tady příposlech, jo? 1, 2, 1, 1, krásně to moduluje. Má to krásnou modulaci, takovou čistou docela, jo. Ještě si můžeme zkusit AM modulaci. Ještě AM modulaci si zkusíme, já tam mám ještě AM-ko na tom druhém rádiu. Už mi to tady vazbí, jo, takže já dám AM. Zkusíme to přepnout do AM-ka, jo. Už to chrochtá, takže já si přepnu stanicu. No, člověče, na tom AM-ku je modulace jako blázen, jo, 1, 2, 1, 1. No, mám mic gain naplno taky, jo. Takže, dobrá. Dobrá. Takže měřák si dáme na bok, tady ten. Tak jsme nastavili vlastně klidové proudy na koncových tranzistorech, aby to kvalitně vysílalo hlavně na postranním pásmu, kde by to nemělo spletrovat. Jo? Takže to je fajn, to je dobře nastavené. Teďka se podíváme, jestli to má PSV metr, jo? Což si myslím, že to má. A ten by měl ukazovat PSV, jo? Vlastně reálně. PSV teda reálné, jo? Takže reálné PSV, což znamená, že vlastně já když, co tam mám, si to přepnu zpátky do FMky, tímto ne, takže tímto, co jsem to tam přepl, Ježišmarja, tímto do FMky, jo? Tak, mám tam FMku, jo? Mám, jo? Takže dáme si tam čtvrtý kanál, jo, 1, 2, 1, jo, čtvrtý kanál tam máme, jo, a teďka funguje to děcka tak, že já vlastně tady na tom budíku si přepnu na kalibraci, což je sem, skalibruju si to na konec stupnice, což je sem, a teď když to přepnu, tak mi to ukáže, jak je naladěná anténa de facto, jo. Tohle je fiktivní anténa, bezindukční odpor 50 ohmů. Jo, tím, že to nemá žádnou indukci, tak to nevykazuje, jo, žádné SVR, tudíž vlastně se mi ten vysokofrekvenční výkon nevrací zpět, ale je jakoby vyzářen, jo, čili tím pádem ohřívám ten odpor teďka de facto, jo, protože mám pořád neustále zaklíčované, jo. No, kdyby ten odpor čistě teoreticky byl vlastně špatný, vlastně ta anténa byla rozladěná, tak mě to musí ukázat SVR, jo. To by fungovalo tak, že by to ukazovalo třeba, já nevím, jo, fiktivně by nám to ukazovalo třeba, já nevím, 1,5, jo, nebo 2, jo, což je ještě pořád dobré SVR, jo, tady do dvojky si myslím, že nic nehrozí, pak už je potřeba to řešit, jak je to 3 a více, tak vidíte, že to jde do červeného, což je špatně, červené nebrat, takže ideální je, když to máte v tom rozmezí 1,5, jo. Do 1,5 je to úplně luxus, jo? Nemusíte vůbec řešit nic, vůbec neřešte do 1,5. Až jakmile to máte 2,5 a víc, tak bych něco řešil, jo? 2 už jako není to úplně optimální, ale úplně v pohodě se na tom dá existovat, jo? 2,5 už bych začal něco řešit, jakože určitě, jo? Ale do 2 bych to asi neřešil, v případě, že to není, jakože ta anténa běžně dostupná, je třeba na střeše a podobně,
Jo? Takže když ho máte dostupnou, tak si ho můžete doladit. Tím pádem budete mít SVR ideální. Jo? To je značka ideál. Takže budík si tam položím. Terasky, hej, si otočím to rádio. Jo, to je jedno, že tam není kryt. A podíváme se, jestli to tady má teda ten PSV metr. Jo, takže vidím tady, jestli to musím dát na větší, vidím tady, že tady je kalibrace a SVR, takže SVR metr to určitě má. Teďka ještě tlačítko, kterým se přepíná, tady je metr, to je ono, kterým se přepíná to, co měříte vlastně. Jo, já jsem se sice dostal nějakým způsobem do pamětí, tak nevím, jak z těch pamětí zase vylezu. Jo. Takže teď nevím, jak z těch pamětí mám vylézt. Každopádně, tím, že to tady pomačkám, tak to asi nedám. Takže zkusím to vypnout, zapnout, takže si to pamatuje, ty paměti, tak zkusíme ten program podržet. A zmizlo to? Nezmizlo. To je ukládání do pamětí. Jo, takže já potřebuju, aby to nebylo v paměti, aby to bylo mimo paměti. Jo, takže teď, jo, teď to mám, tam jde prdlajs vidět, že? Teď to mám mimo paměti, ale mám dojem, že teďka tam něco vidět jde na tom displeji. Já to zkusím tady zhasnout, jo, teď tam něco jde vidět, jo, vidíte to, krásně. Takže zas to nevidím já, ale to nevadí, já se budu dívat přes kameru. Takže my bychom si tam měli zmačknout, co budeme měřit tady tím meter, jo? Takže zkusíme to, jestli to jde přepnout. Jo, a jo, přepíná se to. Jo, vidíte to, tady je SRF, jo, nebo je tady mod jako modulace 1, 1, 1, 2, 1, 2, 1, jo, modulometr, jo, 1, 2. Teďka je tam vlastně kalibrace, což je vlastně na skalibrování toho vnitřního měřidla. Jo, ale teď jsem vůbec nedosáhl té kalibrace. Jo, takže je potřeba možná zvýšit výkon. Jo, takže je potřeba tam mít 5 W asi. Tak tam dáme 5 W, skalibrujeme to, jo. Terasky, hej, tak. No a teďka, když přepnu, tak mě to ukazuje SVR, jo, značka ideál, jo, značka ideál. To znamená, že ten SVR metr funguje. Ještě si to ověříme tak, že já tady mám druhý zatěžovací odpor, který by už však nám měl ukázat nějaké to SVR, jo. Takže já si ho budu muset najít, kde jsem ho dala, kam já ho dala, no. Takže já ho nevidím, takže si to asi neskusíme. Jo, já jsem chtěl ještě tam zkusit, že nám to ukáže vyšší SVR. Jo, tady ho mám. Nemám ho tady? Ve svojí krabičce? Nemám. No, bohužel, takže nemám. Jo, takže tím pádem tam budu muset dát zpátky tady ten odpor, co tam byl, protože bez té umělé zátěže se nevysílá. Takže vám to neukážu. To je špatné. Já jsem ztratil svůj kalibrační odpor, jo, na vyšší SVR, ale mám tady takovou zátěž obří, která nemá úplně ideální SVR, to bychom si tam mohli dát. Jo, ta tomu nějak neublíží a měla by nám už ukázat, že ten měřák detekuje horší SVR. Jo, takže tohle si tady odložím a tohle je mega obří zátěž, jo, ale jakože to není klasická kvalitní. Máme klasickou kvalitní bezindukční samozřejmě. Máme tady klasickou do 1,2 GHz. Je tam N konektor a přechodka. Takže máme takovouhle. Potom máme tu kapacitní. Jo, ta vydrží i 300 W. Ale o to mě teď nejde. Mě jde o to teďka, abych to malinko rozladil. Což by tady ty odpory mohly malinko rozladit. Jo. Ale opravdu velice malinko, to vychází taky 50 ohmů, ale vychází to třeba 51, 52. Jo, je tam velice malá odchylka, takže to ukazuje úplně ideální anténu. Jo, tam je opravdu fakt malá odchylka, protože to bylo používané ve vojenské radiostanici jako zatěžovací odpor, jako rezistor zatěžovací. Jo, takže bohužel je to příliš naladěné.
Každopádně jo, si myslím, že fungovat to bude. Takže určitě tam vrátím tu zátěž. Takhle. A to bychom měli, co se týče SVR. Jo, takže měřák měří. Skalibrovat taky jde. Je potřeba tam mít 5 W. A teďka si děcka změříme jakoby citlivost toho přijímače, jo? A vlastně signál 9S, což bude asi zajímavé, páč tady mám redukci. Páč mě zajímá samotného, jak to bude s citlivostí tady toho přijímače, jo? Takže vidím, že je tam stejný krystalový filtr, jak je v Lincolnu, jo, tady ho vidíte, to je úplně totožný, jo, je tam aj stejný vstupní díl, jo, jak je v Lincolnu. Tady je výborné to, že tady to je zablombované, jo, nebo zablombované, je to přelepené prostě zkrátka dobře, jo, to není plomba, ale je to vlastně záruka toho, že tam do toho nikdo nehrabal, jo, což je pásmová propust vlastně. Jo, na tom vstupu. Takže to je fajn. Takže to je dobré. My si tady zapneme generator. Jo. Tam si zvolíme frekvenci. Už je tam navolená, už je tam předvolená, tak tu můžeme nechat 27.065, což je, myslím, 9. kanál. To by měl být 9. kanál, tak uvidíme schválně, jo. Měl by to být 9. kanál a měli bychom tam slyšet 1 kHz zvuk, jo? DSQ. Já tady zkusím. Jo, my tam nemáme reproduktor, takže my nic neuslyšíme. My si tam musíme řachnout externí reprák, poněvadž ten interní máme v háji, takže my si tam řachneme reproduktor, reprodukce a máme to kde? Máme to, ten jsem si klekla. Děcka, to mě nedělejte. Normálně jsem si prdl do trikotu. Takže. Tak, zaskvělču. Citlivost stanice je na doraz. A terazky, hej, když se přepneme na ten 9., což si myslím, že je to 9., 27.065, tak by nám to tady mělo být slyšet. Jo, já tam zkusím teda ještě teda dát nějaký signál z toho generátoru, ať nám to generuje. Tak, 73 dB, což je 9S. Jo, takže já to zeslabím. Vidíte, že signál tam je. A signál jakoby je mohutný, jo. Zkusíme si ubrat na signálu, na citlivosti teda toho přijímače. A vidíte, že když jsem ubral na citlivosti, tak to okamžitě sklaplo. Jo, takže to úplně, já to zkusím dát do šumu. Je to strašně citlivé, ten potenciometr, ten RF gain. To je furt nic. A potom to vystřelí. Nic. A teď zaplno. Jo, takže ten S-metr ukazuje víc, než je zdrávo. Takže zkusíme si tam snížit signál. A teďka to ukazuje 9S. Jo, ale to je signál 84 dB, což by mělo být 7. Jo, což by mělo být 7S. Jo, takže já to stáhnu. Jo, a my si to budeme muset seštelovat. Jo, takže nebo bychom měli, jo, to znamená, že vlastně já tam dám na tom generátoru vlastně signál, který bude odpovídat jo, který bude odpovídat 9S, jo, a což je 73 dB. A teďka my budeme muset to seštelovat, aby to bylo na 9. Jo, takže my se podíváme, tady je to popsané krásně, jo, takže bychom to měli vidět, jo. Takže tady je S-metr, jo, S-metr VR4, jo, VR4 je S-metr, takže tím by se to mělo seštelovat, jo? Tím VR4. Jo? Takže já se ještě ujistím, jo, abych nehrábl do něčeho jiného, takže já se tady ještě pojám, teda jestli tomu tak je. Kde to máme?
Tady to máme. Takže VR 4 je S metr pro AM a FM modulaci. Jo, což my máme. Takže dáme si tam šrubyho zařízení a budeme to štelovat na 9S. Jo, tak to bylo jenom ochlup, to jsem se jenom dotkl. Takže dáme tam 9S, takhle. Jo, vidíte, 9S. Jo, takže super, super, jo, to je úplně na parádičku. Takže tak bych to nechal a vůbec bych do toho už nehrabal, jo. Takže je tam 9S, je to VR 4, jo, vlastně. No, sice nevím, jak vám to tam, ale jo, jo, vidíte to. Jo, 1 kHz, 73 dB, 27,065. Jo, ono tady nejde zabírat všechno, jo. Takže buď vidíte něco, anebo nic. Takže jo, to by bylo. A co tam máme dál? Máme tam dál seřízení výkonů, což můžeme seřídit přesnějiš na tom velikém měřáku. Takže se ještě podívejme na ty výkony, což by mělo být 30 W. Jo, na AM, 30 W na FM, jo, když je to v režimu rozšíření, a 4 W, když je to ve standardním režimu. Jo, pak je tam echo má vlastní trimmer, tady, jo, na té desce vlastně toho echa, tak je vlastní trimmer, jo, co tam je? Jo, SSB S-metr, tak je tam ještě na SSB S-metr. Je tam modulace, to znamená modulometr, který ukazuje, že modulujete, tak ten moduluje krásně, že to není problém. Jo, takže já si myslím, že je to all right, jo, já to vypnu ten generátor, ať mi to tady nepíská. Odšrubuju si kabel. Dáme si tam kvalitnější teda měřák. Jaha, což je tady ten. Do toho si dáme kvalitnější. Takže si vezmeme teda ten větší budíček a tu větší zátěž na ten výkon. A změříme si teda ten výkon. Po případě ho nastavíme tak, jak má být. Jo, to znamená ve verzi rozšířené, aby to bylo těch 30 W. Já to tady zkusím nějak vám přiblížit. Čili tím pádem, tady uvidíme výkon. Rozsah je 200 W, to znamená 50 W je zde. Ale této ručičky si všímat nebudete. To je zpětně odražený výkon, to znamená výkon, který se nám vrací zpět. Jo, tahle ručička by se měla hýbat minimálně, respektive vůbec, když máme ideální vlastně umělou zátěž, a tahle ručička nám bude ukazovat výkon. Tam, kde se ručičky potkají, to je SVR naladění antény. A to jenom k vysvětlení k tomu budíku, kdo by to neznal. Takže, my si to zapneme teda. Takže já tam hodím napětí. A napětí tam dáme 13 V. Jo, 13 V, což je optimální. Není to ani baterka, ani napětí palubní v autě. Takže je to něco mezi tím. Zdroj dává 13,8, takže o špetku víc. Jo, klasický stolní, takže já si to samozřejmě zapnu. Tak. Zapnutý to máme. Dáme si tam frekvenční modulaci teda. Ať je to tak, jak to má být. Cvičně zaklíču, nějaký výkon tam leze. Jo, no a teďka terasky, hej, takže já si tam dám rozsah 20 W, takže teďka je tady 5 W, jo, takže nejnižší výkon je 4 W, jo, což je dobře vlastně, že teďka vlastně v té rozšířené verzi se teda snížit vlastně na 4 W výkonu, což je klasický výkon povolený, jo, Českým telekomunikačním úřadem, pro ty, co nemají licenci samozřejmě. No a pro ty, co mají, tak samozřejmě ta stanice je rozšířená pro pásmo třeba 10 metrů, kde se ten výkon, kde mám ten potenciometr, dá zvýšit. Jo, takže když přidám, tak teď si tam můžu nastavit třeba 10 W. Jo, takže já si přepnu zase ten budík. Tak, přepneme si ho na 200 W. Jo, máme to přeplé na 200 W. Jo, nevím, jestli to vidíte, jo.
Nechám to takhle, to vidíte, že to je opravdu tady na 200 W. No a terasky, hej, my si budeme moct trimmerem, který je označený FM Power, jo, nastavit ten power, kdyby nebyl, jo, samozřejmě kdyby nebyl. Takže já s tím výkonem vyjedu na maximální možný výkon, což je teda opravdu 10, 20, jo, a nějakých 28 W mě to ukazuje zhruba. Jo, zhruba 28 W. Takže se podívám, jestli je tady nějaká výkonová rezerva, nějaká tam byla, takže to malinko šoupnu, tak aby mi to ukazovalo maximální výkon. Což je zde, jo, a měla by tam být kolem 30 W. Jo, ještě si tam můžeme dát ten jednoduchý měřáček, který má, myslím, zrovna 30 přesně čárku. A můžeme si to porovnat, jo? Jak nám měří ty měřidla. Takže já si vezmu samozřejmě tu zátěž, jo? A prohodím jenom ten měřák, jo? Tak, abyste viděli i na tom klasickém, který je jednoduchý, lehce čitelný. A já ho nejradši používám, protože on má vevnitř postříbřenou dutinu, což znamená, že velice, velice pěkně a bez odchylky měří, jo? Takže ten je kvalitně udělaný. To je ještě poctivá práce, tady ten měřák. Jo, to je ještě poctivý měřáček, krásný. Tak, jo, a my tady uvidíme, jo, nějakých, kde jsou ty čárky, 10, jo, tady je 25, 30 je ta tlustá mezi 20 a 40, jo. A krásně se nám to kryje, takže přesně 30 W, jo, to dává. Jo, takže samozřejmě na postranním pásmu LSB, USB, ten výkon je vyšší, jo. Jo, tím, že vlastně to namodulujete na tu nosnou modulací, tak ten výkon je vyšší. To bychom měli, takže já si myslím, že tady už víceméně není co nastavovat. Jo, já si to ještě ověřím jenom modulačně na USB a LSB, jo, jestli nám to koresponduje. To znamená, že vlastně jakoby ta stanice, jo, ta hlavně musí vysílat tam, kde má. Jo, když bude přijímat o chlup vedle, tak na to je tady Clarifier, popsaný potenciometr, kterým vlastně de facto máte jemné doladění LSB, USB modulace. Jo? Takže samozřejmě ten Clarifier, jo, tady má svůj vlastní trimmer, který vlastně by měl odpovídat skutečnosti, což ještě taky prověříme. Jo, to znamená, ten je zde, jo, zde. Jo, zde tenhle trimmer je spjatý vlastně s tím potenciometrem Clarifier. Jo, takže tam si vlastně dolaďujete příjem na postranním pásmu. Jo, ale když je to jakože na 12. hodině, tak by to mělo sedět. Jo, takže to jediné ještě prověřím a jinak stanička vypadá jakoby pěkně docela. Ještě zkusím to několikrát zapnout, vypnout. Měl by tam být nějaký problém s tím zapínáním a vypínáním. Tak se podívejme na ten problém, jestli tam vůbec nějaký je. Jestli je to správný postup toho zapínání, vypínání nebo rozšíření té radiostanice. A pokud tam bude problém, tak ho zkusíme zjistit. Třeba nízká kapacita kondenzátoru a podobně. A pokud tam problém nebude, Tak to chce upřesnit přesně sled a postup mačkání tlačítek. Jo? Takže tolik lidičky, no. Dobrá. Já už bych to nenatahoval, ale mám ty videa strašně dlouhé a mám strašně hodně práce. Ještě budu dělat jednu staničku, tu bych mohl ještě stihnout i dneska, jo? Ale teď jsem to přeskočil, to, co mám rozdělané, protože jsem čekal na nějaký náhradní díl, který mě právě přišel dneska. Takže já to dotáčím, jo, já to dotáčím to video, tady to, které jsem nestihl, protože jsem jednak vybil mobil a jednak už bylo večer, takže jsem to dotočil dneska, no a nic nemám, co bych dodal, takže poděkuju všem, co to zhledli až do konce samozřejmě, všem, co mají odběr, co nemají, tak určitě ví, co mají dělat, mají si ho tam dát samozřejmě, všem svým donátorům, co mě posílají donaty, nebo pomocí tlačítka děkuju a tak dál, takže těm všem děkuju zvlášť a klobouček samozřejmě smekám, je to podpora pro mě samozřejmě a budu točit samozřejmě další zajímavé videa, takže určitě je sa na co těšit. Tak jo, lidé dobří, tak zatím zdar. A bastlete, bastlením se toho nejvíc naučíte. Jo,
Takže žádná záložní baterie tam samozřejmě není, jo? Neexistuje tam žádná záložní baterie. Jediné, co tam je, tak je tady ten kondenzátor na 5,5 V, je to 0,047 mikrofaradů, jo? Přes tady ten 47 ohmový rezistor. Jo? Takže tady, jo? Tady je přivedené napětí a tady je jakoby, jo, přes ten rezistor, jo? Krátkodobě nabitý ten kondenzátor, to je všechno. Takže ten kondenzátor jakoby, by se dal vyměnit samozřejmě, jo, ale nemyslím si, že je špatný. Je to spíš dané tím, že ta stanice musí být pořád, nebo pořád, respektive by měla být v provozu na zdroji. Jo, když ona je pod napětím, tak on je v nabitém stavu. Jo, když ona dlouho leží, tak on potom s ním je problém, s tím kondenzátorem trošičku. Takže je to tady tento knoflíkový kondenzátor, 5,5 V, 0,047 mikrofaradů. Jo, jakoby. Takže on tam má rezistor a vlastně tady je hlavní přívod napájení do procesoru. Jo, tady přes tu diodu. Jo, tady je jednocestný vlastně ještě usměrnění, aby tam šla jenom kladná složka. Tady, jo, je transistor, který tam pouští napětí. Takže jo, žádná baterie tam není, která by šla vyměnit. Kondenzátor se podívám, pokud bude, tak ho vyměním, a když nebude, tak už by to byla výměna toho kondenzátoru, ale myslím si, že špatný určitě není. Jo, a tady v té stanici, tady je ten kondenzátor, jo, takže tohle není baterie, to je kondenzátor. A nevidím teď, co je na něm napsané, ale zcela jistě tam bude napsané 5,5 V a 0,047 jo, faradu. Takže jo, to je ten kondík, který by byl po případě na výměnu, ale já ho určitě asi nemám a nemyslím si, že je špatný.